se baví, kdo přidá se k nám. Půjdem spát ráno pět. Neraňte sanci do piva, život je kabaret. Tak hudbo hraj a pijme dál. Tuhle dámě na jedné besedě položili takovou zrádnou otázku. Čím prý byste chtěl být, kdybyste nebyl tím, čím jste? A co jste odpověděl? No tak v tom fofru pitomo jsem. No jistě. No ne, no tak říkám, v tom fofru jsem řekl, že bych chtěl být Karlem Gottem. Jo. No hloupost, no. Takovou ve skutečnosti bych nechtěl, pochopitelně. A proč ne? Ano, proč? To je chudák ten člověk, prosím vás. Pro samý zpívání a podepisování se ještě nestačilo vožení, na tož pak rozvíjíst. Všude si na něj chtějí šáhnout, všude ho vemou na hůl. Ale no tak to snad ne. No jo, to byste se divila. Jo. No jistě. Zrovna nedávno vyprávěl, projížděl nějaký Touškovice horní nebo dolní. A stavil se tam v hospodě na večeři. A to mě zajímá, co si dal? Co? Nadívaný holoubě tam měli. Dobrý. No, dál to bude ještě lepší. Jo. Když dostal účet, tak Karel koukal jako... No, jak jen on umí, že jo. No, no. Oni mu to holoubě, tu půlku toho holoubě, mu účtovali 130 korun. 130? No. No, to je teda. A on povídá, pane vedoucí, vidím, že jsou zde holuby velmi vzácní. Jo. Ten vedoucí povídá, holuby ne, mistře, ale slavíci. No ale... Ještě jste mi neodpověděl, čím byste chtěl být, kdybyste nebyl tím, čím jste. Ale no tak to je strašně těžký, že jo, to je rozhodnutí na celý život. No. Kdyby se zeptala, čím bych nechtěl být, tak to by byla jiná. Jak koho to? Bych No co pak to není stejně závažný rozhodnutí? Když řeknete, nechci být tím a tím, myslíte to si, že to tím končí? No to zdaleka ne, to se tím musíte nejprve třeba nevyučit, pak to musíte nevyštudovat, pak to musíte bezpodmínečně nevykonávat. Jinak v tom oboru nemůžete neudělat kariéru. No, tím bych si nebyl tak jistý, kolegyně. Protože... Jeden můj synovec se stal nedávno předsedou nějakého klubu. No. A když jsem se ho ptal, co pro to dělal, tak on mě řekl nic, ale dlouho. No, jo, no.
Veď předseda klubu to přece není žádný povolání. No to není, to není. No a pak mi neříkejte, že ten váš synovec nechtěl. Asi chtěl, když něco pravda. Poctivě nechcete, tak se do toho ani nesmíte pouštět. No jo. Tohle chybu dělá spousta mladých lidí. Protože kluk nechce za nic na světě na medicínu a rodiče ho tam šoupnou. Zvýšej mu kapesný. Kopí mu auto. No, kluk vyštuduje. Dostane no. Rouru a je můdr. No a teď se živí jako disc jockey, no. Což je nakonec štěstí pro národní zdraví. No jo, ale vždycky to tak dobře nedopadne, to je fakt. No, to mě povídejte. No. Prosím vás, helejte se, lidi, kteří nechtěli být tím, čím jsou, ty najdete všude. Jo. Na nádraží, na poště, na úřadech, no všude. V restauracích. No. A ono se to na nich nějak pozná. Jo. To přijdete do hospody a promluvíte s číšníkem a hned je vám jasný, chlapče, ty jsi nechtěl být číšník, ty jsi chtěl být bankéř. No, jeden... Jeden takovejhle číšník povídal, no nebylo by to špatný povolání tohleto. Kdyby ovšem lidi seděli doma a zpropitný by posílali poštou, mě by se to taky nebylo. To je takový lidový vtip, jak se takový zedník český, který taky původně zřejmě nechtěl být zedníkem, jak se setkal na nějakém sympóziu zednickém s japonským zedníkem a zajímal se, jak si v Japonsku maká na stavbách. A ten Japonec povídal, no tak já dělám 4 hodiny pro sebe, abych si vydělal, potom 2 hodiny pro kapitalistu a 2 hodiny pro Japonsko. A ten náš zedník nepovedený povídá, no tak já taky dělám 8 hodin denně, tak taky no 4 hodiny pro sebe, abych si vydělal. Tak se zamyslel a povídá, no tak kapitalisty u nás naštěstí nemáme, no nějak Japonsko mě může být ukradený. Myslím, že bychom se měli držet takových pozitivních příkladů. Ano, lidí na svém místě. Ano. Já bych tedy vyprávěl o své obvodní lékařce. Prosím. Protože to je právě žena na svém místě, ta je do medicíny celá žhavá. Pravda, musím říct, ona zaostává v měsíčních výkazech a ve statistickém rozboru, ale jak má chvilku čas, tak se věnuje pacientům. Já mám taky výborného lékaře. Ano. Má ovšem teda jednu chybu. Taky. Pořád by jenom zakazoval. Ah. Povídá mi, nesmíte kouřit. Já nekouřím. Nesmíte alkohol. Já nic nepiju. Nesmíte nic ostrýho. Já říkám, teď já nic ostrýho nejím. A on povídá, a co jíte nejradši? A já na to těstoviny. A on pá, těstoviny? No tak milá zlatá, ode dneška ani nudli. No je tak. Jsou, to je výborný, ale... Aspoň jste nemusela schánět špagety, když nebyly, ale víte, oni všude jsou lidi na svých místech. Ano. Všude jsou lidi příkladní. Takový obětavci jako. No a vážně, no, ale jistě, jsou. Podívejte, já jich znám spoustu, třeba u nás v samoobsluze vedoucí. To je takovej obětavec. Tuhle jsem s ním chtěl mluvit, říkali mě, on nemá čas, pan vedoucí, on je vzadu, on sedí na vejcích, až mu nepřivezli kuřata. Zase v potravinách jsou ohromně pořádku milovní. Rozumíte? Tam ve čtvrt na 6 už mají vytřenou podlahu, prázdnej vytřenej mrazák a ve 3/4 už zákazníkům vytřou zrak. No, už mají namočený hadr. Thank you.
kolegyně, vy tomu nebudete věřit, ale já jsem se chtěl s váma poradit. No. Já mám v poslední době hrozný problémy s usínáním. Copak? Porouchanej televizor? Ne, já nemůžu usnout v posteli. Ne. Já i zhasnu a všecko. Já. A ne padnout do náruče Morfeovi. No tak zkuste spát sám. Já spím sám. Ale no, teď jste přece říkal něco o náruči, co? Ano, dovolte, prosím vás. Do náruče Morfeovi, to je řecká mytologie, přece to musíte vědět, ne? Morfeus, no, bůh snů, Morfeus. Ale to já vím, ty taky Morfeus podsvětí, že? Ale Orfeus, já vám poradím, helejte, zkuste počítat. Mně to teda pomáhá. Já řeknu 1, 2, 3 a jsem v limbu. Jo. Fakticky to takhle rychle funguje? Ano, tak někdy to nepřeháněla, někdy musím říct i 4, že jo? Ale jsem v limbu. No jo, víte, já se v té posteli nenudím, to ne, to si nestěžuju. No já taky. To já taky. No tak o vás teď nejde, teď si stěžuju já, že jo? Já se převalím na tu stranu, já na tu druhou stranu, já si lehnu na záda. Na bříško už by to nešlo, to byste se zase... No. No, já jenom, víte, mám obavy, jestli to není příznak nějaký skrytý choroby. Ale tak to já vám poradím. Hlejte, no. Zajeďte si do Hacmanic za Lukáškem. Kdo to je? Je to možný. Vy neznáte Lukáška, to je přece zázračný doktor. Tomu přinesete lahvinku. A co pije? Ale ne, to lahvinku s tím. No s čím se ptám právě? No. S tou, no. S kterou? Nejlíp raní, no. Jo, tak. No, hlejte. Rozumím. Ještě lahvinku. Lahvinku, ano. S tou raní. No. A on jí takhle veme, tu lahvinku. Z vlastních zdrojů teda, no. Žána. On jí takhle veme, zatřepe s ní, podívá se a řekne vám rovnou. To je raní. To jsou špatný ledviny, čep na mandlích a voda v koleně. No tak to nevím, proč bych tam jezdil pro takhle blbý zprávy teda. Ale ne, tak to byl jenom příklad, pochopitelně. On vám třeba řekne, že jste zdravý jako řípa až na tu cukrovku. To taky není dobrý příklad tohle, ale... Víte, já těm šarlatánům ze zásady nevěřím. Ale Lukášek není šarlatán, to je přírodní lékař. On taky všechno léčí bylinkama, ale prosím, mě je to jedno. Klidně si zajděte na středisko, tam vám udělají rentgeny, což je strašně nezdravý. Strávíte tam 3,5 dny, dostanete recept a v lékárně se vám řeknou, zeptejte se příští týden. Klidně si jděte. Ale... To on ten, jak se jmenuje? Lukášek. On ten Lukášek pozná každý neduch, každou chorobu? No jestli. Já tam byla například s hlasivkama. Děte. Já jsem takhle mluvila. Prosím vás. No, a Lukášek povídá, už jste to někdy měla? Jo. Já mám už 3x, pane doktore. To je roztomilý, ale nepříjemný. Jo, to věřím, no. A Lukášek povídá, jo tak 3x, tak to už vím, co to bude. To bude recidiva. No tak to, když on pozná, poslyšte, i tu recidivu, no. Tak to já si tam za ním zajedu. To je moudrá řeč, to je moudrá řeč. Tak já jdu, já půjdu balit. Ne, moment, já půjdu... musíte nějaký čásek počkat. On, Lukášek má teď něco se žlučníkem, nebo co, on sám ani neví, ale je fakt, že teď leží v plzeňský nemocnici. Lontano e di notte che l'amore brucia come mai
senza lotta con la mente mia. Sembra vero e ci penso su, mi convinco che è davvero un po' strano. Sarà che ti amo, non lo credevo vero, e invece sembra di sì, ma è tanto strano se io ti amo. Non voglio stare sola quando ho bisogno di te. La mia rabbia di cambiare, di fuggire via, s'allontana e mi sento così strana quando arrivi tu. Questo è vero, e con una scusa se ci allontaniamo un po', soli soli, e mi stringo a te, mi domando se è così tanto strano. Svůj nosí, stále však čeká dál. Oh.
Pane Škeble, G. Je mi líto, ale hrál jste opět GIS. Já vím. No. Já bych to, paní Mluško, zkusil zpátky, jo. Zkuste to. No. Obráceně, no. Takhle, jo. G. E. E. D. C. Ale... Ne, co? Pane Škeble, pro pána krále, že? Každá nota má své místo, dávejte pozor. G. E, D, a teď sahnu vedle a jsem... Nahá. Správně. A jsem nahá. Totiž vy jste nahé. Já jsem nahá. Pane Škeble, vy jste nahá. Nahá, pane Škeble, nezlobte se, ale proč vy si nenajdete jiného koníčka, že... Já znám jednoho ve vašich letech a ten sbírá vstupenky z kina. Že... Je to klidné, tiché hobby. Stačí obejít pár biografů a máte celou sbírku. Proč vy si zrovna se chcete učit hrát na klavír? Když mě to, paní Miluško, s váma baví. A potom říkal Einstein, že když je pevná vůle... Ideální. A ideální... Říkal, ideální, ten... pane Škeble, by bývalo bylo, kdybyste býval byl ke mně, přišel ve svých 8 letech. Že? Jo, to se... Jsem paní Miluško v 8 letech ještě nesměl z domu. No vidíte. Oč rozumnější by bylo, kdybyste nesměl z domu nyní, pane Škeble. Chodíte ke mně 2 roky. 2 roky, že? No, 2 roky. 2 roky 3x týdně, ano. A nestrefíte se mi do ce. Pane Škeble, já se stydím od vás brát peníze za hodiny. 2 roky, pane Škeble, 2 roky s mými zkušenostmi. Já jsem si myslela, že za 2 roky já naučím koně hrát bábinčin valšovský valčík. Ne, pane Škeble, vy jste... Vy jste, pane Škeble, hodný člověk, že? Vy jste slušný, vychovaný. Ale pokud jde tedy o hudbu, to s prominutím je dřevo vedle vás chápavý materiál. Paní Miluško, směl bych to zkusit ještě jednou. Zkuste, pane Škeble, zkuste. Oce, jo. To je jedno. Aj. Pro Krista pána, pane Škeble, proč mě uvolil v domu takhle osu tresta? G je G a GIS je GIS a vy jste antitalent, zločinec klavíru, ničitel krásna, hudební hrobař, ignorant. Přesto kladu, já jdu a já skončím pod dva, já jdu, to snad není možný, to je hrozný. Zdá se, že jí nejsem lhostejný. Ještě rok, možná dva. A požádám jí o ruku.
Marisa. Du cœur et des poings avantis. Peut-être reparas-tu Rome. Avanti, avanti la vie. Sois un oiseau sans barreau. Va. Des ailes et du bec garanti, mais vole plus haut que les chats. Le train des jours roule dans ta tête. Tant de détours, souvent te guette. Avanti, avanti la vie. N'écoute pas les lois, tu en crèverais avanti. Toutes les libertés grondent en toi. Ti avanti la vie, ni valet ni roi être sans bourreau. Va, chante aussi fort que tu l'auras. Avanti, avanti ta vie. Parfois s'arrête, profites-en, change de tête. Avanti, avanti la vie, aide-toi le ciel t'aidera, lève-toi et marche avanti. Un autre l'a dit avant moi. Avanti, avanti ta vie. Avanti ta vie. Cela met moi des âmes. Du cœur et des poings avantis. Avanti. Peut-être referas-tu. Oh.
Stejně vám řeknu ty dva, ten Mendelssohn a ten Bartholdy, to byly kosy. Ja. To byla firma. Tra-ram-tara, tra-ram-tara. Hele, ono by se, kolegyně, ono by se řeklo melodie, jo? To je víc. Ne, ne. V té hudbě je přímo celá ta vznešenost toho svatebního obřadu. Jo, jo, ale všim jste si, že svatbě už se přestává říkat veselka? Jo, to jsem si všiml, ale nevím proč. No tak, protože manželství už dávno není legrace, že? No takhle, na začátku století to bylo hej. Ženicha vybíral tatínek, nevěstu, maminka. Prostě mladí přišli k hotovýmu, že? Neměli tu odpovědnost, co mají dneska. Taky ženich musel mít po vojně, nevěsta musela mít všech 5P. To já vím, a... to já znám, ale nikdy jsem nevěděl, co to bylo těch 5P. Ne, no tak to, no třeba pilná, pracovitá. Pardon, to je to samý, ne? No pilná, já není. Pracovitá. Podívejte se, co je línejch lidí, který pilně kradou. Jo, no tak to je fakt. No, tak, tak je to pilná, pracovitá. Pilná, pracovitá. A co dál? Pěkná, pečlivá. Prachatá, ne? Taky, ano. To je zajímavé, co krásných vlastností začíná na P. Co myslíte, mají dneska nevěsty podobnou úroveň? No tak já si myslím, že každá dívka, která se chce dnes vdávat, má nějaký topé, že? Ale žádná nemá všech 5 pohromadě, to ne. Kde si vy nejste? Jestli vy nejste zaujatá proti sňatkům. Podívejte se, ptali se jednoho, proč se chce rozvádět. A víte, co jim odpověděl? Protože jsem ženatej. Dobře, ale já tady nehájím manželství. Pochopte to. To si nerozumíme. Já mám rád svatby. Rozumíte? Takhle jako obřad. Obřad, no. Já si vám kolikrát jdu skládací židličku a jdu ke staroměstské radnici, když jsem unavený, tak lehátko. A já celý den tam vydržím a koukám se, jak se nám to žení, jak se nám to vdává. Svatba je úžasný happening. Já se kolikrát vetřu i do obřadní síně, to je taková... Kolikrát i na hostinu. No, bohužel málo kdy. To vám je taková nádhera, když ty snoubenci si rozechvělým hlasem řeknou to sladký ano. No, pak se okroužkujou, aby se později poznali. Pak přijde fotograf a potom zpravidla hovězí polívka s játrovýma knedlíčkama. A pak se pije a jí a žvatlá. A on šeptá do ouška. Miláčku, já už se nemohu dočkat večera. A ona na to skutečně, drahoušku, tebe taky tak děsně tlačí boty. Podívejte, nezlehčujte to, kolegy, nezlehčujte to. Já to nemám rád. Svatba je krásná věc. Já jsem byl nedávno na jedný velký k svatbě. Můj přítel Kalous se ženil po čtvrtý, já mu byl za svědka. Po čtvrtý. A jak to víte. A on si bral tentokrát nějakou boženku z účtárny, moc pěknou dívku. Ona je sice trošku mladší než on. Kolik? Asi o 30. To je... se teď nosí. A ona to, nejen pěkná dívka, ale družná, víte. Představte si, ona měla na svatbě 5 kamarádů pozvaných. A jeden z těch kamarádů takhle... při koňaku vzal Kalouse stranu a povídá, poslyšte, pane Kalous, ale ta božka to je kus, víte, co? Nemáte nějaký akty? No a Kalous se na mě strašně, že samozřejmě o svatbě a povídá, no dovolte člověče, jak si to představujete, samozřejmě, že nemám žádný její akty. A ten kamarád povídá, a měl byste zájem? Říkáte krásná svatba. No tak, tohle byla spíš veselka. Ne, ale svatba je skutečně zdroj úžasných zážitků a překvapení někdy. A nejen svatba, i to ráno, to první ráno. Já jsem četl v novinách, nějaký belgický průmyslník se boženil. A hned ráno po svatební noci, to muselo být překvapení, mu nasypala ta novomanželka do kaká ciankály. No vidíte, no. Co? Darmo se neříká, že ráno je moudřejší večera. No to se. Jděte mi s tou vaší skepsí. Stejně,
I kdybych vám dal za pravdu, podívejte se, teď stejně žádná ženská nevodolá tý představě tý bílý vlečky a to. A to byste se divili, kde pak. U nás v ulici je nějaká Plíhalová, ta šla nedávno přihlásit svý šestý dítě. Tak se jí pochopitelně ptali, kdo je otec. A ona povídala, no furt ten samej, Šuchl Josef. A prosím vás, divili se, proč vy dva se vlastně nevemete? A Plíhalová povídá, víte, když on není dvakrát sympatický. No dobře, to je výjimka stejně, ale nemůžete nic změnit na tom faktu, že se vodává denně, kromě neděle, jen to sviští. Já bych se vsadil, že i tady dneska v hledišti tohoto divadla je nějaký čerstvě vzatej pár. No to se můžeme zeptat. To se můžeme. Vážení diváci, jsou mezi vámi čerstvě ženatí a čerstvě vdané, je tu nějaký takový pár? Tady. Taky? Tak prosím, nejprve. Jste blíž, jo? Jste blíž. Kdy jste měli svatbu? Ona v listopadu a já v únoru. Tra-ram, ta-ra, tra-ram, ta-ra. Nechte to, já jsem zklamanej. A to vás musím zklamat ještě jednou. Ty dva, ten Mendelssohn a Bartholdy, no, byli taky jenom jeden. Tanečníkův cíl. Krok, krok ten všechno změní, mít krok to je mít styl. Náš mistr to je král pódia, trumf, div sám. A proto chválu a hol já rád mu vzdám. A vše, co jiným chybí, zlepšuje se rok co rok. Hlavně však si tříbí krok, já říkám. Krok, krok, to je, co se cení. Krok, ten dívčí srdce plení. Zázrak sám. Ta má lesk víc než blesk a ten zbyt je zbyt. Úvabný krok, gazelý skok, divák se na hry dostane šok. Pak na tvář slavný zázrak má vkus, jen zkus, pohledni blíž, hepka je tyš, lehce s úsměvem krouží. Jen sen, aby se líbila všem, touží. Sopa kročí její oči, volají, čekají, lákají, čekají. A copak je to tak, si jak žád tvůj tak. Ty víš, dobře to víš, kdo si to neviděl, neuvěříš. Je to balenka vzácná, svou krásou zver, ta srdce té zjančí, tančí. A má zpět, tu chceš mít, vždyť je královnou show. Krok, to je, co se cení, krok je tanečníkův cíl.